Krásný večer, vážení a milí posluchači. Jak vám Znělka napověděla, jste u pořadu, ve kterém vystoupí Monika Pilony, náš milý host. Já vás všechny zdravím ze studia Kladno. Moniko, teď předám hlas tobě. Přeji vám všem pěkný poslech a krásný večer. A také samozřejmě tady s námi Martin. Krásný večer, vážení přátelé, vážení posluchači. Věříme, že tento pořad opět ve vás budí nějaké vlastenecké city, takže já už tady předávám prostor našim dvou aktérkám, takže... Já děkuji, Martine. Já ještě pro všechny naše posluchače, kteří Moniku neznají, tak ji trošku přiblížím. Za prvé je to opravdu velká vlastenka. Za druhé je to velice úspěšná blogerka a člověk, který je opravdu aktivní. Je také členkou Légy Itálie. Takže Moniko, já jsem velice ráda, že tady zase s námi seš, protože my tě máme tady rádi, vždycky se hezky popovídáme. A dneska uděláme trošku takovou výjimku, protože ty už jsi v České republice delší dobu. Ty jsi se vrátila vlastně zpátky sem někdy, to bylo v únoru, koncem února? No, já bych to teda upřesnila. Já jsem v České republice každý měsíc, ale furt bydlím v Itálii, ale jelikož teda mám tu čest a dostala jsem od Salviniho ligy, dejme tomu, jak bych to řekla, funkci. Funkci koordinátorky. Takže jsem koordinátorka Salviniho ligy pro Českou republiku a Slovensko. Takže každý měsíc prakticky jezdím jak do Čech, tak na Slovensko, pak zase zpátky domů do Itálie a takhle to praktikuju jako dojíždějící pracovníci různě. To je skvělé, že Matteo Salvini má tímto způsobem ošetřené ty legy, o kterých mluvil. Legy leg? Je to tak? Ano, je to prakticky sekce ligy nebo... Ano, dá se to říct, sekce ligy vlastně ve celém světě máme těch buněk nebo těch skupin, koordinátory vlastně po celém světě. Samozřejmě každým dnem se jedná o dalších a dalších. Teď máme zastoupení opravdu v hodně státech, ještě ne teda ve všech, takže... Určitě teď budeme mít koordinátory, doufejme, brzo v Polsku, protože už jsme se s koordinátorkou z Maďarska domlouvali, že jakmile bude určený v Polsku koordinátor, tak budeme chtít udělat nějaký sraz své čtyřky. To je skvělé. Já mám... Jste rychlejší než politici. Já mám teda tu čest opravdu mít na zádech teda dva státy, takže jsem ráda za to, že mají ve mě takovou důvěru. Tak oni Češi a Slováci mají k sobě blízko, tak konec konců ani to není tak daleko z Prahy do Bratislavy. No, přesně tak. Moniko, ale právě protože jsi tady již delší dobu a jsi taková opravdu aktivní, tak jsi se zúčastnila i mnoha akcí, které proběhly za tu dobu, co tady jsi, a byly to akce docela důležité. Já začnu tou poslední. A sice byly to prezidentské volby na Slovensku, kterých si se zúčastnila ne jako kandidátka, ale jako člen v koordinačně, ne, člen, ty to nazveš lépe, ty jsi tam byla přímo. Já jsem tam byla jako reportérka. A, takhle, jako novinář. Ano, tak, přesně tak. Nebyla jsem tam vůbec za žádnou politickou stranu, ani za žádný nějaký politický hnutí. Byla jsem tam prostě jako reportérka, a byla jsem tam s Raptor TV. Mm-hmm. Konec konců, kdo by úspěšnou blogerku nepozval do svého týmu, jako to udělal teda pan Hrabin? No, já jsem měla to štěstí, že jelikož jsem osoba velmi zvídavá a zajímalo mě teda, co se děje, že, takže když jsem v rámci své cesty
kvůli Lize, kterou jsem podnikla vlastně od 8. do 10. 3. na Slovensko, takže jsem se dozvěděla, že asi 40 kilometrů od mé báze pan Harabín právě mluvil nebo měl mluvit na setkání MDŽ, tak jsem si řekla, že bych se tam teda přijela podívat. Tak jsem tam teda přijela, domluvila jsem se po telefonu dopředu, ne teda přímo s panem Harabínem, ale s jeho dcerou. No. Takže jsem měla tu možnost jako teda se tam jet podívat a posadit se teda do předních řád. Díky tomu, že jsem se to teda zařídila dopředu. No a jako tam se mi to líbilo teda velice, musím říct. Tam to bylo hezky zorganizované. Byla tam hudba, Slováci mají rádi folklor, takže bylo to příjemné, bylo to vtipné. Bylo to vtipné i díky moderátorce, která byla zřejmě panu Harabínovi nakloněna, takže mu tam nedávala žádný chytáky, naopak to... Nebyl to výslech. Ne, bylo to spíš takový jakoby vtipnější, když se mluvilo o jeho rodině a tak dále, takže jako bylo to velmi nenásilné, to politické téma se tam sice samozřejmě objevilo, ale nebyl to hlavní hřeb toho večera, bylo to milé, protože potom všechny ženy, teda, které byly v hledišti, nebo které sledovaly vlastně tento výstup, tak když odcházeli, tak dostávali růže, které tam byly pro ně připravené. Já jsem měla teda opravdu, na mě to působilo velice dobře tenkrát, to bylo ve městě Nitra, jo, a dostala jsem dokonce knížku teda, takže jo, bylo to zajímavé, takže jsem si říkala, no tak jako dobrý, udělala jsem si nějaký svůj úsudek. Při té příležitosti jsem tam natočila právě live, které jsem publikovala v tom raptortv.cz a řekli jsme si teda potom s kolegama, že by nebylo špatný možná si sjet i jako do toho volebního štábu. A tím teda, tam jsem teda oslovila znova dceru pana Harabína, která se ke mně chovala velice milé. A ta mi teda zařídila tu možnost, že jsme teda tam mohli, jako 4 osoby jsme tam mohli, takže to bylo byli pozvaný, ano. Jako reportéři, jako novináři. No vidíš, tak to byl takový vlastně netradiční předvolební meeting spojený s předáváním růží. To je docela vtipné, to myslím si, že pan Harabín zabodoval. Jo, na tom mde, že se mu to povedlo, no. Tam se mu to povedlo, to bylo milé opravdu, jako bylo to, říkám, nebylo to násilné, bylo to vtipné, tam se mi to opravdu líbilo a dokonce teda jsem měla teda tu možnost mu podat některé otázky, takže jsem mu podala otázky i co se týče Matea Salviniho, to jsem si nechala teda písemnou formou dát, protože jsem si říkala, že to bude zajímavé, když to teda jako okopíruju, tak jak to dostanu, že jo, i v té slovenštině. No, to jsem, nejdřív jsem to vydávala teda v parlamentních listech, kde teda zřejmě mají nějaký kritéria, tím, že oni si to teda překládají, jo, takže... Takže to bylo přeložené do češtiny. Tam to vyšlo, no, ale pěkně to jako zpracovali, jako to se... Musím říct, a na svých stránkách jsem to teda hodila vyloženě v originálu, tak jak to je. No a bylo to milé, protože jsem viděla, že na svým facebookovým profilu právě pan Harabín psal jako dobře o Salvínim, tak právě proto jsem byla zvědavá a chtěla jsem se jít na něj podívat. To mě jako vyloženě zaujalo, protože já jsem ho neznala. Ano. Že jo, vůbec jsem ho neznala. A koneckonců ten program je, dá se říct, takový souběžný s tím. No, takže právě, dala jsem mu pár otázek, takže
Tam jsem právě mu dala otázku i co se týče teda, jelikož je to soudce, že jo, tak mě zajímalo, byl mi jasný, že nebude moc jako nějakým způsobem zabíhat do nějakých vyloženě podrobností, že jo, ale zajímal mě jeho názor právě na tu kauzu Dičoty, ano. Že jo. No takže samozřejmě, tak jak jsem předpokládala, tak tam odpověděl diplomaticky, že teda jako, jelikož to není kauza, kterou on má prostě před sebou ve všech nastudovanou, ale samozřejmě se tam vyjádřil v pozitivním duchu, dá se říct, a že spíš teda než nějaký nařčení by měl pan Salvini dle něho dostat pochvalu. No a jak to probíhalo potom ten volební den, to byla sobota? Byla volební noc. Volební noc, protože tam došlo k posunutí vlastně toho času sčítání, vzhledem tomu, že tam byly komplikace s nějakou urnou, která byla vysypaná a tak dále. Ano, a něco se tam stalo, ano, a myslím, že na dvou místech. Nicméně ty volební místnosti byly otevřeny od 7 od rána do 22 do večera, takže už i jako dopředu u nich to tak je, funguje, jsem pochopila, že to je vždycky jejich volební noc, protože ano. Oni to nemají rozdělený, že třeba den předtím odpoledne a pak den potom dopoledne, jo, ale mají to prostě v ten jeden den, takže my jsme tam přijeli brzo, ubytovali jsme se v tom stejném hotelu a šli jsme se podívat samozřejmě brzo, kde se to teda bude konat, v kterém kongresovém sále, a aby jsme si tam připravili technologii a podívali se vlastně co a jak. Co ta atmosféra na ulicích, jako to byla v pohodě? Já musím říct, že to vypadalo v pohodě, co se týče teda rozhovoru s občany, který byli volit, tak to zařizoval Žarko s Honzou. A já jsem se připravovala spíš teda v tom hotelu a samozřejmě vyprávěli mi, teda jako viděla jsem, že teda jako dost lidi jim i jako odpověděli. Tak a bylo to přesně podle toho nějakého kritéria, který jsme si mysleli, tak nějako, který známe i jako z Prahy třeba, že vlastně ty mladí univerzitní studenti a tak dále, ty tam teda volili Čaputovou, ano. Že jo, ty už měli teda své instrukce. Ano. Ty jeli podle notiček. Přesně tak. Natlučených do hlavy. A potom samozřejmě lidi středního věku a vyššího věku potom volili někoho jiného, někdo volil pana Harabína, někdo volil i někoho jiného úplně třeba. Ale ta volební... který nebyl v té první čtyřce, pětce, dejme jasně. Tomu. A ta volební účast ale nebyla až tak vysoká. Já to jsem četla, tak to mělo být nějakých 48% a něco. Takže byla to dokonce nižší účast než tady u nás. Než u nás, ano. Každopádně to probíhalo, jako to, co jsme viděli my, tak to probíhalo v pořádku. Docela zajímavý bylo, že to mi vyprávěli chlapi, teda, který dávali ty otázky, ne teda lidem, kteří šli volit, ale až těm lidem, kteří vycházeli. Co odvolili. Ano, tak tam přijela policie, která tam dělala jakože nic, byli kousek od nich a jakmile oni se sebrali a odcházeli, tak odjeli taky. Takže mě bylo od jednoho známého Slováka vysvětleno teda, že to je normální záležitost, že liberálové okamžitě volají policii, aby tam byla někde poblíž, kdyby jako náhodou našli nějakou možnost, že jo, kdyby se něco jako mělo udát. Ono by se jim to hodilo, tak říkajíc. Prej je to absolutně normální záležitost. Jako. No, já se domnívám, že to dramatické proběhlo tuto sobotu a za 14 dní bude druhé kolo a tam už pan Harabin nebude tam ani Marian Kotleba, kterým my jsme tady fandili. A řekla bych, že dokonáno jest. Nicméně, ale samozřejmě, že ještě tam bude souboj mezi paní Čaputovou a panem Ševčovičem. Bude tam souboj mezi velkým zlem a o malinko menším zlem. Dá se říct, co se týče teda vlastenecké scény.
Co jsem se dočetla, tak pan Ševčovič upozorňoval na to, že většina lidí má odlišné názory na migraci, než má paní Čaputová. No tak to je zajímavé. No je to zajímavé, ale s něčím musí se nějak jako odlišovat. Ano, přesně. Od toho, co mají společného de facto. Tak jsme všichni zvědaví, no. Pan Harabin byl smutný, co? Byl zklamaný? Ne, neukazoval zklamání na sobě. Ne, absolutně ne. Nebylo to z něj znát. Takhle si jako můžeme si domyslet, že on si byl skoro jistý, dá se říct, asi možná, že teda do toho druhého kola se dostane. Choval se velice sebevědomně. Mm-hmm. On to sám vysvětlil, že když jde do boje, tak jde do boje s tím, že jde vyhrát. To opakoval několikrát, protože jestliže by měl jít do boje s tím, že si dopředu myslí, že prohraje, takže by to nemělo žádný význam. Což je logické. No. Další věc, kterou teda poznamenal potom, když už teda se dozvěděl, že se do toho druhého kola nedostal, nakonec, a to zase musíme říct, jakože je pravda, že i ty procenta, který dostal, prakticky on dostal vlastně za pomoci jeho rodiny, protože on nikde plakáty nevylepoval, na rozdíl od ostatních kandidátů, speciálně mainstreamově podpořených prvních dvou kandidátů, který měli teda opravdu velice intenzivní kampaň, co se týče až invazivní, bych řekla. Ano. A jezdil teda s autobusem a navštěvoval různá města, městečka. Takže jako zase není to nějaká potupná prohra, protože přece jenom ono v jakých volbách, kdo dostane skoro 15%, když se to tak vezme. Jo. Opravdu se o to postarala celá jeho rodina. Musím říct, že na mě velice dobře zapůsobila jeho paní manželka. Měla jsem tu možnost v té Nitře prohodit pár slov, popovídat si, udělat si spolu fotku. Musím říct, že působí velice, velice milé, je to opravdu dáma, ale působí opravdu velice přirozeně. Jako reprezentantka by byla určitě výborná, kdyby to býval vyhrál. Jo, byla by to osoba na svém místě, protože myslím si, že by si lidi zamilovali. Jako musím říct, že lidi, která z jeho okolí, nebo třeba i dcera, s kterou jsem komunikovala, byla velice milá, ochotná, jako to musím uznat. Opravdu z jejich strany já jsem měla opravdu teda možnost komunikovat s nima, poznat je jako v dobrém světle. Takže ta podpora tam byla maximální od celé rodiny jeho. Oni se do té kampaně vlastně zapojili prakticky celá rodina a mezi sebou si rozdělili ty úlohy. I koordinátor vlastně té kampaně byl synovec. Měli to opravdu mezi sebou udělaný vyloženě v rodinném jako kruhu. No je fakt, že teda pan Hrabín prohlásil, že i tak šel vyhrát a stále to tak myslí, protože když nevyhrál teď, takže vyhraje příště a že se bude kandidovat znova. Takže tak říkají, nehodil flintu do žita. To ne. Tak to je samozřejmě pozitivní, ano. Ale pro občany Slovenska bohužel, tak jak to skončilo, to moc pozitivní a zvláště pro vlastence nebude. No, já jsem už tady říkala, že se obávám, že tím výsledkem, tak jestliže vyhraje paní Čaputová, že půjde o ohrožení V4. V4, ano, myslím si to taky. Nicméně ona jako prezidentka by mohla ještě mít takovou konkurenci potom v parlamentu, v premiérovi, ale to opravdu záleží na tom, jak zareagují slovenští občané a koho si zvolí. Ano, přesně tak. Musíme si uvědomit, že V4 je, dá se říct, taková poslední zóna, která je úplně tak neskažená jako zbytek Evropy. A takže se nás to nepřímo týká.
to, co se děje i na Slovensku a co se týče teda prezidenta nebo prezidentky, uvidíme, kdo to vyhraje, tak to nebude žádná sranda. Mm-hmm. Protože ten jejich program je takový, jaký je a určitě se neslučuje s naším myšlením. Ano, je to probruselský, silně probruselský. Přesně program. Tak. Moniko, a to nebylo všechno, co jsi tady zvládla. Ty jsi také se byla podívat a vyfotit si paní Albrightovou v naší právnické fakultě. Jak to tam probíhalo? Paní Albrightová zřejmě přijela slavit humanitární bombardování, ne? No, abych pravdu řekla, tak jsem se ani nesnažila se akreditovat, pak mi bylo vysvětleno, že ty, co se teda o to snažili, takže to stejně jako nešlo, že si to teda lidi, myšlení paní Albrightové si to už rovnou zabukovali dopředu, takže nicméně já jsem měla... Nedali nikomu šanci. No, já jsem nicméně měla něco lepšího na práci a zase jsem si řekla, že příště by třeba nemusela být šance, abych mohla říct, že mám teda video a fotografii udělanou vlastnoručně paní Albrightové, přece jenom to není žádná mladice. To je pravda. A abych pravdu řekla, že takový to mě očekávání jako bylo ještě horší, než jsem si myslela. Nicméně jsem teda postála na chodbě, kde jsem teda jako měla tu možnost jít jakoby vstříc a fotit a natáčet její, dá se říct, přemístění teda z chodby do sálu, kde jsem teda mohla být u otevřených dveří přímo tam, kde ona seděla a dokovat teda ještě chvilku, než teda pán zavřel, a takže jsem měla, byla jsem ráda za tu možnost, každopádně, mm-hmm. Jo, ne, prosím vás pěkně, ne všechno, co natáčím a postuju, tak to neznamená, jako, že bych s tím souhlasila, jo, ale je to jsou, informace. Jsou příležitosti, přece jenom jsou někteří lidi jsou významní, ne osobnosti, ne vždy v pozitivním smyslu, takže jak říkám, když už jsem teda jela okolo, tak jsem z té tramvaje vystoupila a tu možnost teda jsem měla, takže jsem se jí chopila a pak jsem jela veselé dál na zajímavější meeting. To určitě. No a ještě se zeptám, my jsme se tady bavili o tom, jaký na tebe udělala paní Albrightová dojem? No, abych pravdu řekla, tak po tom, co jsem teda jí natočila a vyfotila a když jsem se tak jako v té tramvaji na to dívala, teda na ty fotky, tak jsem viděla pana Soroše. Mhm. Oni mají k sobě blízko. Mně se to zdálo úplně, já jsem si říkala, hele, jak oni se tyhle ty lidi sobě podobají, jako ty grimasy a všechno. Takže jako to je vyloženě první věc, která mě napadla. Mm-hmm. Jako. Ta podoba se Serešem. A i myslím si, že v těch jejich rysech je vidět ta negace. A já bych řekla přímo ďábelská. No, není to, nebylo to žádný pozitivní, nebylo to žádná pozitivní myšlenka. Musím říct, že kolikrát ráda pozoruju lidi, Jo, ráda fotím, pozoruju a můžu říct, že kolikrát vám spočine zrak třeba na nějakých milých babičkách, které jsou tak strašně moc pěkný, babičkovatý, až jsou krásný. Ano. Samozřejmě a vidíte tam tu dobrosrdečnost a představíte si třeba zrovna nějaký ten jablečný koláč a kafíčko, jo, a takový. To evokuje. A jako tady opravdu to bylo úplně o něčem jiném. No, mě to evokovalo, že zřejmě někde jí odpadla kosa. Ale tak mi připadala, když jsem jí tam zahlídla, bylo to něco strašného. Ale tak jako nikdo nemůže za to, jak vypadá, no, ale to za určitě, to, jak se chová. No, ano. Přesně tak. O tom to je. No. Říká se, že to chování se teda do těch rysů obličejových dost jako a ta duše vrývá, pak, ale necháme.
Můžeme přejít k další, tragédii. Ještě se podíváme na 80. výročí okupace německými nacistickými vojsky. Mm-hmm. Ty jsi se zúčastnila také akce, kde vystupovalo spousta zajímavých lidí, jako třeba pan Vodička, který je předseda Svazu bojovníků za svobodu. Ano. A byly tam i další osobnosti. Pověz nám něco o této akci, jen tak zhruba. Mimochodem byl tam i mladý pan Klaus, který byl za to velmi ostrakizován. Ano, byl tam on, byl tam poslanec Kobza, byli tam i další, mluvil tam i Doubrava, který s tím teda nepočítal, který to byl jako host, ale... Tak já myslím pro něj, že to není vůbec nic problematického. No. Ne, bylo tam spousta lidí, dokonce jsem tam viděla spousta známých lidí, který potkávám na různých setkání přímo právě na různý vlastenecký témata, takže ano, když se tak zúčastníte pravidelně jednoho typu akce, tak potom vidíte ty známý tváře většinou. Mm-hmm. Jako je to docela je to i milý, že? Oni se i přelévají z jedné akce do druhé. Jo. Co jazzová sekce? Jak to vypadá tam? No, tam jsem byla den předtím, tam jsem právě jela, to bylo to lepší, co jsem měla na práci, než teda postávat a aplaudovat na právnické fakultě. Takže tam byla zajímavá debata o školství, teda musím říct, tam taky byli zástupce různých politických stran. A druhý den byla vlastně v domu armády tato oslava. Byly tam velmi zajímavé proslovy. Musím říct, že to mělo úroveň. Bylo tam mluveno o tom, že jim nebylo dovoleno udělat tuto oslavu tak, jako se to dělalo doposavat. Takže toto byl vlastně jiný sál než vždycky teda. No a myslím si, že je to dobře, že se tyto akce konají. Bylo tam docela, musím říct, dost studentů, kteří přijeli se podívat na to, což také vlastně... Je pozitivní. Což je pozitivní, samozřejmě, protože to jsou ty, kteří to budou předávat dál, že jo, ty naše dějiny. Ano. Takže to bylo i pochvála, přišla přímo od moderátora vlastně akce a... Jako jsem ráda, že jsem se zúčastnila něčeho, co patří k vlastenectví. Klobouk dolů před tím, jak jsi aktivní, nebo vůbec před celou tou aktivitou, ale já se zeptám, Moniko, kdy píšeš? Někdy píšu v noci, většinou. Jako je fakt, že teď... A kdy spíš tedy? No, ještě lépe. Většinou o 4 od rána. Takže toho moc nenaspíš. No teďkon s tenhletom období ne. Musím říct, že v Itálii spím díl, teda, protože tam se účastním sice taky akcí, ale jelikož když přejdu sem, tak to musím rozdělit ten můj čas dneska už právě mezi Slovenskem a Českou republikou, takže toho bývá hodně, nehledě na to, že tady v Praze je vůbec spousta akcí, jo, to je škoda vůbec, já jako všech se nemůžu zúčastnit, to bych fakt jako opravdu nezvládla. Ale teď jsem právě si připravovala, jak jsem měla akce, co se týče ligy, takže jsem toho teď naposled moc ani nenapsala, i když v té Itálii se toho děje strašně moc každý den, ale já jsem si už prostě musela vybrat, že jako co budu vlastně vůbec dělat, co zvládnu. Dobře. Takže až teďkon se dozúčastním všeho, co mám v plánu, tak zase budu psát jak mourovatá. Spousta věcí mám rozdělaných, takový větší nějaký studie na základě faktů, dat a tak dále.
to jsou věci, které se nedají napsat jako nějaký informační článek, ale jelikož když tam člověk není, tak si to nedokáže dát dokupy, takže to bude spíš něco jako, já nevím, jestli to dát na pokračování třeba potom, jo, protože ono zase, aby to četl, jo, on člověk dlouho, nevím, když je to hodně dlouhý, tak taky jako ho to potom třeba nebaví. No uvidím, no, to prostě budou věci do budoucna, co udělám, ale jako... Takže čeká tě teď spousta práce v Itálii. My se podíváme do Itálie, opustíme Českou republiku částečně a podíváme se do Itálie. Blíží se evropské volby. Jak se připravuje Lega na volby do Evropského parlamentu? No tak jako všichni se připravujeme. Já třeba můžu říct něco konkrétního. Tam, kde bydlím v Itálii, v tom městě, budeme mít i komunální volby zároveň, takže samozřejmě jsme dali naší kandidátku na starostku. Takže samozřejmě máme plný ruce práce a pomáháme teda jí při kandidátce i do toho komunálu. S tím, že samozřejmě souběžně jedeme i teda vlastně celonárodní, že jo, kampaň jako pro Salviniho, takže toho opravdu není málo. Musíme se taky nějakým způsobem samofinancovat, že jo? Protože u Ligy to není jako, že by prostě padaly peníze z nebe, protože my s panem Soršem nekamarádíme. Takže... Ten rozpočet je... Ano, takže si musíme vymyslet třeba akce, které já nevím, teďkon třeba tuto sobotu, ne, tu neděli, jsme vymysleli akci, jelikož byla vlastně v našem městečku přehlídka alegorických vozů, spadající ještě teda do vlastně posledního masopustního vlastně období, no, karneval, že jo, takže se sjelo hodně lidí, sjíždí se hodně lidí se podívat na tuto akci, takže máme možnost jednoho terénu, kde nám dovolili teda si zřídit parkoviště k té příležitosti a tam teda členové vlastně naší buňky, já bohužel teda jsem tady, i když teda samozřejmě nezahálím, jinak bych samozřejmě byla s nima, na turnusy bych tam dělala výběrčího, takže i takhle děláme. Takže si přivyděláváte. No samozřejmě, protože ty peníze prostě si musíme nějakým způsobem taky sehnat. Jo? To děláme různý dobročinný akce taky, že jo? A tohle zrovna byla tak poslední. To je dobrý tip pro naše politické strany mimochodem. Mohli by se toho chytit. Jinak já jsem ti chtěla velice poděkovat za přenosy právě z těch karnevalů. Ty jsi dávala přenos z Benátek, bylo to moc zajímavé a také myslím i od vás, nebo ještě z nějakého jiného městečka, tam běžel teda taky v maskách karneval. Je to hezká tradice. Je to hezká tradice, tak jako si neumím představit Benátky, že by tam najednou z ničeho nic nebyl ten karneval, i když samozřejmě si myslím, že pro ty lidi, kteří tam žijou, to není žádná sranda, jo, ale na druhou stranu vlastně ty Benátky, ty lidi živí právě z tohohle toho turistického chaosu a je to tak? Jo, každé město má něco. Je to de facto továrna, turistická továrna na peníze. Ano, jsou to pěkné tradice, podle mě se to musí zachovávat všude. Každý stát, každé město by mělo stále dokola dál ty tradice. Svoje tradice opravdu udržovat. Ano, ano. Protože je to identita. Je to identita. A teď se podíváme na Matea. Máme tady dvě data, a sice 20. a 26. Moniko, co nám řekneš k tomu 20. březnu? Březnu. 20. Ne. Března, ano. 20. března bude hlasování v Senátu, teda konečný snad, jestli teda Matea Salviniho vydat
anebo nevydat do procesu kvůli lodi Dichoty. Tady bych, abych nezapomněla, chtěla poděkovat všem, kteří se zúčastnili teda té podpisové akce a poslali svůj hlas na podporu Matea. Já řeknu za všechny, bylo nám ctí a určitě Matea Salviniho vždycky podpoříme. Ano, velice děkuji, protože opravdu myslím si, že pro člověka, který je v takovém presu a stresu, ta podpora ze všech stran je velice důležitá, je to jeho hnací síla, aby ano. se nám aby vydržel, aby šel dál. Ano. Protože to dělá hlavně pro nás, že jo. Je to tak, ta odezva je velmi důležitá pro každýho, kdo pracuje v tomto směru. A i my jsme velice vděční za podporu skutečně všem lidem. Drží nás to nad vodou. Takže toho 20. proběhne vyloženě hlasování Senátu. Nedávno se sešla speciální komise pro imunitu, výbor pro imunitu, kde teda o kousek, dá se říct, teda bylo rozhodnuto, že teda imunitní výbor doporučí Senátu nevydat. Ano. Asi to zřejmě nebylo plánováno od hvězdiček, od 5 hvězdiček. S kterými jste v koalici. S kterými jsme v účelové vládě v koalici na základě smlouvy. A protože co jsem četla teda noviny a co jsem poslouchala zprávy předtím, než zasedl tento výbor, tato speciální komise, tak se dali slyšet různí zástupci 5 hvězd, že teda jako Matteo Salvini by měl teda, když říká, že jo, samozřejmě, že má čisté svědomí teda podstoupit ten proces a tak dále, což samozřejmě sám Salvini hned na začátku řekl, že on jednal dle nejlepšího svědomí a vědomí a v souladu se zákony z jeho pozice, takže on by jako ten proces klidně podstoupil, ale teď je samozřejmě jeho radci, poradci a z ministerstva justice a tak dále, mu bylo řečeno, že se nemá zbavovat té imunity, protože je to evidentně účelový boj, aby byl dehonestován. Takový proces může trvat taky 5 až 7 let. To znamená, že mezi tím, jelikož by byl vyšetřovaný, tak by mohli vlastně ty nepřátelé dosáhnout toho, že by ho sesadili z funkce ministra vnitra a třeba by nemohl ani kandidovat, kdyby chtěl třeba do Evropské komise, by se nemusel jako ucházet, že jo, nebo kandidovat kdekoliv prakticky. Jasně, ne, je to konstrukt. Bylo to prakticky vykonstruovaný k tomu, aby on byl prostě dehonestován a zničen. Ano. Protože vlastně on je ten, který vytváří ten strach, že jo, u opozice. A samozřejmě, a je to nečestný boj. Ano, přesně tak. Takže hvězdičky museli bohužel také, pro ně teda, jo, jako já si myslím, že oni opravdu ho podpořit nechtěli, ale jelikož oni fungují taky na platformě jako někdo, koho velmi dobře známe, který teda dá internetově mezi lidi teda otázku, jako jestli jo a nebo ne, tak se zřejmě divili, že dokonce o něco víc než polovička voličů 5 hvězd se vyjádřila pro nevydání. Ano. Což teda samozřejmě museli respektovat a museli prostě, jak se říká, spolknout tu ropuchu a museli se teda vyjádřit dle výsledků jejich hlasování. To je tak. Závazné? To je závazné, protože to je oficiální, to prostě se nedá nějakým způsobem z toho vyklouznout. Vyklouznout, jo, protože jak oni říkají, že jsou pro lidi, že jo, no tak teďkon museli hold teda se jako přizpůsobit, no. Takže uvidíme, jak to v tom Senátu proběhne, doufejme, že dobře, nicméně teda to poslední jednání, které bylo tohodle toho imunitního výboru, který doporučí Senátu nevydat. Mm-hmm.
Já se zeptám, Matteo Salvini bude zřejmě kandidovat do Evropského parlamentu na posledním místě, jak se nechal slyšet, jak celá tady ta národní, bych to řekla, tato ne strana, ale tento proud národních stran se domluvil tak, že vždycky na posledním místě bude teda lídr té strany. U nás Tomio Okamura také už to avizoval, že bude na posledním místě. Takže Matteo zřejmě bude kandidovat taky. Já se zeptám, Moniko, a co ty? Já nebudu kandidovat nikde. Dobře. Já jenom, jestli... Já na to... pro mě na to není vhodná doba. Jako možnosti tady byly, ale ne, nebudu kandidovat nikde. Mohla jsem kandidovat i v komunálu, po mě chtěli u nás, ale zase vemte si to, že já potřebuju jezdit, být všude možně, takže by to taky nebylo to pravé. V Ořechové bude kandidovat můj syn. Ano, takže to bude v rodině a budeš cestovat. Já jsem ten specialista přes mezinárodně a on má vlastně tu po své působení přímo u nás ve městě, kde teda, jak jsem už jednou řekla, je v té vlastně naší buňce ligy vlastně mezi čtyřma vlastně těma vedoucíma osobama, který teda hlasují, který chodí na potom další, na ty krajské hlasování a tak dále. A minulý týden, nebo předminulý, mám takový dojem, dostal dokonce funkci jako koordinátora pro mladickou sekci v našem městečku, protože liga má mladickou sekci od 14 let, takže my si školíme a vyrůstají nám naši voliči, aby nám je ve školách neskazili. Členové, voliči, kdokoliv. Protože na školách, že jo, to, co se děje tady, se děje i v Itálii. Takže se to musí podchytit dřív, než bude pozdě. No a potom už je zapsaný i teda na kandidátní listině do komunálu. Moniko, tvůj syn se opravdu pomamil. Jo. Po všech stránkách, no, musím říct. Dělá mi radost. No určitě to je dobře, že jsi spokojená se svým dítětem. Já taky. Tak musím říct, že co se děje vlastně a tato situace vůbec, a že my jsme vstoupili do té ligy úplně spolu a jsme v symbioze, řekněme takhle, co se týče názorů a všeho, takže jako opravdu on má specializaci tam, já ji mám jinou, takže si ani nekonkurujeme. To je paráda. Tak a já se podívám teďka teda na ten další bod a to je vlastně to datum 26. března. Ano. 20. Ono se to vztahuje de facto i tak trošku k narozeninám Matteo Salviniho, který prohlásil, že dá Italům k narozeninám možnost se bránit. Ano. A toho 26. se bude dít tedy co? Takže 26. března půjde do Senátu konečně, co se týče jako zákon o legitimní sebeobraně. Nedávno to prošlo parlamentem, mohlo to být všechno zase o mnoho dřív, ale zase jsou tady ty hvězdičky, které hážou klacky pod nohy a zdržují a prodlužují veškeré možné zákony, které už mohly být dávno teda odsouhlasený. No nicméně do konce měsíce to musí být odsouhlaseno, tak máme tady ten datum 26., kdy se teda sejde Senát a parlamentem už to prošlo, tak už to musí projít jenom tím Senátem. Mm-hmm. No tak já moc přeju Italům, aby měli tu možnost, když jsou napadeni, se bránit. Mohu k tomu teda říct, že právě ten týden před odjezdem jsem se zúčastnila opět konference přímo, kterou pořádali lidé, kteří na tomto zákoně pracují a pracovali přímo.
senátoři, poslanci a tak dále, který si pozvali dokonce i oběti napadení, a který měli leta letoucí problémy s justicí kvůli tomu, že se ubránili anebo že se bránili. Že se nenechali zabít. A ten druhý to teda třeba nepřežil. Takže měli jsme tam dokonce i bývalého zasloužilého prokurátora, experta vyloženě, jmenuje se Carlo Nordio, který vyloženě hned na začátku svého proslovu řekl, že když se to tak vezme, tak vlastně v zákoně už to je, že je prakticky sebeobrana vždy legitimní. Akorát, že dneska to všechno jakýmsi způsobem interpretují, takže bohužel zřejmě tam je potřeba opravdu, aby to bylo napsané teda vysvětlené slovy tak, aby to nebylo interpretovatelné. A jedná se opravdu o sebeobranu, nejedná se o žádný far west, jedná se o to, že vy máte opravdu právo se bránit, když vás někdo napadne, to není, že vy si budete někoho nějak vyhledávat a pak ho prostě nějakým způsobem zastřelíte nebo něco, že jo. Samozřejmě sebeobrana, když se bude střílet, musí být samozřejmě ta zbraň i musíte na ní mít povolení, nemůžete chtít, aby sebeobrana byla uznaná, když byste vlastnili nějakou zbraň, která je nelegální nebo kterou nemáte zbrojní pás, takhle no, to chci říct, co se mluvíme o střelných zbraních, jo. Samozřejmě, jestliže já tam je někomu... to stejný jako u nás. Jo. Samozřejmě tady potom, když opraštím klackem nebo cokoliv budu mít při ruce, tak to bude samozřejmě vždycky legální, jo, ta moje obrana všemi dostupnými způsoby. Ano, to jako je absolutně normální záležitost. My nikoho nebudeme atakovat, my se budeme pouze bránit a to na ve svém domově nebo na svém pracovišti. My k nikomu nejdeme, že jo, jako něco dělat, což teda samozřejmě ta konkurence naše nebo ta italská levice, která je proti, že jo, furt si vymýšlí nějaký divný interpretace, dokonce tam říkají tak, a vy budete střílet po dítěti, který přeskočí plot a půjde si promíč nebo utrhnout hrušku, no úplně neskutečný. Jako, ano, oni argumentují určitou eventuální zneužitelností v takovýchto ovšem absurditách, což je naprosto nesmysl. A na druhou stranu je jasné, že ten stávající zákon nestačí, protože tady jsou oběti a nakonec i oběti soudní zvůle, která si vykládá ten zákon podle toho, jak se právě hodí liberálům, kteří je platí nebo platili. A tady právě ten zákon musí být nastaven tak, nebo je napsán tak, aby to bylo naprosto jasný a neinterpretovatelný žádným jiným způsobem. Mm-hmm. Důležitá změna tam je oproti teda předešlým případům, je ta, že teda vy nebudete platit za advokáta, aby vy jste dokázali, že jste ta oběť. Mm-hmm. Protože vy jste oběť a stát vás bude muset zastupovat, a to bezplatně. A neexistuje, že by tak jako doposavat rodina kriminálníka, který vás přišel přepadnout, okrást či zabít, po vás vyžadovala odškodnění řádově někde mezi 200 až 300 tisíci eury. To jako odpadne, absolutně žádný odškodnění nebude existovat. To byla likvidace obětí, totální. Tak a můžu říct teda k tomuto, to je hlavní to, proč jsem o tom začala mluvit teda v souvislosti, že ty tři páni, který tam přišli, který všichni moc dobře známe z médií a tak nějak jsme s nima prožívali, samozřejmě ne tak intenzivně, protože přece jenom ten, kdo je přímo ta oběť, ví mnohem víc teda, o co jde,
ale opravdu jsme soucítili, pozorovali a sledovali celou tu jejich kauzu, snažili jsme se podpořit a pomoct, jak to šlo, ale když jste viděli ty lidi, který vám z toho pódia vyprávěli ty svoje strasti, a viděli jste vůbec to, co z nich vyzařovalo, a ten pohled, ta bezmocnost proti tomu, proti té justici a tu bolest, kdy oni přišli prakticky o majetky, o všechno, protože se museli obhajovat, jo? Je to absurdní. Je to absolutně absurdní a speciálně u třetí oběti, tam spolu teda s tou bolestí a s tím zklamáním, a tam byl obrovský vztek, protože ten člověk byl napaden za poslední léta asi 4x a jednou dokonce ho svázali i s celou rodinou, s manželkou, s malýma dětma a vůbec nevěděli, jestli to přežijou. Jednou byl dokonce postřelen, taky to málem nepřežil, takže ten už opravdu jako v tom svým vyprávění, ten už prostě vyloženě ten míchal veškeré emoce a musím říct, že to bylo opravdu silný být tam, vidět ho a slyšet ho. Mm-hmm. A ještě bych se zmínila o Pamele. No, jestli k tomu něco řekneš. Pamela, no, to je opravdu jeden z případů, strašných případů, co se staly v Itálii. A má to souvislost s dalším velkým tématem, a to je nigerijská mafie, která bohužel během těchto let, kdy teda bývala proimigrantská vláda levicová, sociální demokrati, přímo vybízela a nechávala otevřený přístavy pro všechny, kdo chtěli, aby přijeli nelegálním způsobem, tak tady jsou ty výsledky. Nigerijská mafie se velice rozšířila po Itálii. Jsou tam vyloženě důkazy a to je právě jedna z věcí, kterou já připravuju, protože teď vám to řeknu, někdo řekne, no jo, no, to není pravda, nebo tohle, ale na to jsou opravdu už dneska důkazy, zátahy a je to vyloženě dobře už nějakým způsobem nastavená ta, jak bych to řekla, ten monitoruje se vůbec celá ta činnost a už je to rozdělený do určitých oblastí. Vlastně, ano. Když se to tak vezme, tak takovou základnou té nigerijské mafie je Castel Volturno. To si každý asi vybaví ty záběry toho hroznýho davu před několika lety, co to bořilo, kudy to šlo všechno, že jo, to vypadalo jak z nějakého filmu, to nevypadalo, že by to mohlo být vůbec v Evropě nebo v Itálii, jako. Takže tam dodnes se dějí tyto věci, je to vlastně už jejich město, kde teda akceptují možná nějaký, něco málo občanů italských. Před minulý týden jsme tam posílali dokonce vojsko s obrněnými transportéry. To tady a vůbec nezaznělo. A tam jde vyloženě o obchod s orgány, obchod s bílým masem jako takovým, prostituce, drogy, všechno vlastně, co jde. Co organizovaný existuje, zločin. Veškerý organizovaný zločin. A tam máme napojení právě, jak jsi se zmínila, co se týče případu Pamely Mastropietro, která byla na 20 kusů rozřezána a to jsme se dozvěděli na základě výpovědi nebo spíš výpovědi společníka cely, právě tohoto Nigerijce, který se jmenuje Innocent Osegale, který mu to vyprávěl s tím, že si myslel, že se nechá podplatit že mu poskytne falešné důkazy. Takže mu to tam všechno, když to tak řekne, prostě vylil, jako jo, aby ukázal, vysypal. Že vysypal.
že jako by viděl, jako že on má k němu důvěru, jo, nemže nemohl vědět, že toto byl prostě jeden z největších bosů mafie Ndrangheta z Kalábrie, který už od roku 2012 spolupracuje s justicí, aby měl teda nějakou ochranu a nějaký ty benefity. Takže Ozegale se mu přiznal a tento samozřejmě za okamžitě teda poskytl to, co se dozvěděl policii. To, co se dozvěděl, samozřejmě opravdu bylo... Je to šílený. Bylo to šílený už od začátku, jenom prostě vědět, že 20-letá holka tamhle někde rozřezaná těch 20 kousků a schovaná do dvou kufrů, pohozená, prostě absolutně neskutečný barbarský čin. S tím, že tady dle výpovědí a shodují se ty výpovědi s tím, co tak nějak bylo odposloucháváno, bylo to, že tu Pamelu řezal zaživa. Že ji ani neusmrtil předtím, než ji začal řezat. Řezal ji od nohy, chytil ji za nohu, začal ji řezat nad kotníkem a až teprve potom, co naříkala a kroutila se, tak ještě bodnul jednou, aby byla ticho. Šílený je to. Šílenství. A tady to jsou... Tak za tohle můžeme poděkovat liberálům. Ano, přesně tak. Samozřejmě liberálové by teď řekli, ale vždyť i my máme své kriminálníky, že máme své delinkventy. To ano. Je pravda, máme, každý stát má své zločince, ale není tady přece... Ale toto se tady nedělo, dřív ta země byla bezpečná. Oni to také omluvají tím, že říkají, no ale ona brala drogy, tak si vlastně za to mohla sama... No. A takovéhle ty věci, tím se to omlouvá. Ano, zlehčuje. No, jasně, no. Jako člověk by tomu ani nechtěl věřit, že dokonce i ženy třeba vydávají rozsudky nad oběťmi, ženami, jako třeba teď v poslední době, tam byla žena, která byla znásilněna, teď tam byla soudkyně, a projednával se ten případ znásilnění a ona řekla, že to znásilnění nebylo, protože ta žena byla ošklivá, vypadala jak chlap, takže určitě nemohl mít ten druhý ten apetit na to, aby ji znásilnil, ano, jo? Ano, já jsem absolutně tuto kauzu zaslechla a skutečně oni bazírovali. To jsi si říkala, tom, že to nemůže být ani pravda, že? Ona to byla nějaká indiánka nebo něco takové, myslím, z Jižní Ameriky, ale odvolala se přes svého advokáta, tak se odvolala. Takže teď v současné době už je jiná situace a ten proces by měl být spravedlivý a samozřejmě, že nemůže obstát to, že když lékaři potvrdili, že se jednalo o znásilnění, že argument, že byla ošklivá, nemůže absolutně obstát. Jo, takže vidíte prostě, co se všechno může dít a co se děje, všechno samozřejmě nemůžeme vědět, všechno nevyplave, ne všichni jsou tak silní, aby medializovali jejich případ, protože se samozřejmě mnozí stydí, ale opravdu je to... Ta situace je nebezpečná, která nastala a víte co, vy nevíte. Vy nevíte nic, žijete a najednou prostě se může stát něco, s čím jste nepočítali. Samozřejmě a tady si to lidé vůbec neuvědomují. Naši posluchači třeba ano, mají informace, ale zvláště pak ta mladší populace, ty sluníčkáři, to jsou naivní děti, které nepřevzali odpovědnost za svým životem. Ano. Oni žijí z peněz rodičů nebo z nějaké neziskovky a poměrně i také třeba užívají drogy. Je to velmi špatné, jak je vedená teda ta mládež. Ano. Podívejme se na kliniku třeba. No, přesně tak. To jsem zrovna chtěla říct, ty sociální centra. Vždycky vidíte, jak tamhle... A nebo ten globální protest kvůli klimatu, jo? Ano. Jako, tak já třeba můžu jenom krátce okomentovat, teda, co jsem viděla záběry, po tom, co teda prošlo
to stádo, stádečko v Itálii teda, který mělo protestovat proti klimatu, ale protestovali proti Lize, proti Salvínimu, proti fašismu, nacismu a tak dále. Samozřejmě fašismus, nacismus zase jako házeli na krk Salvínimu, takže za všechno může Salvini. I za to, když prší špatně nebo neprší vůbec. Nicméně, když byste se podívali na ty záběry, jako tam byla po nich skládka. Odpadky všeho druhu. Takže jestliže já jsem nějaký ambientalista, jak my tomu říkáme, tamhle jdu protestovat za klima, za lepší prostě životní prostředí a necháte po sobě skládku, nechlív, skládku. Tam byly prostě hromady papíru, lahví, všeho, ty fotky opravdu, to jsou záběry, to nevypadalo ani jako ulice, že by tam někdo mohl projít tamtudy, jo. Takže to si vemte, co to je všechno za frašku. Je to frašku. V žádném případě bych nedovolila takovýhle ulejvání ze školy, protože nic jiného to nebylo. Ano. Jenom ulejvání ze školy a už se to děje. Několikrát to bylo, že jo. Tady taky. Milán, Řím, tamhle ty větší města a všichni prostě proti antifašisti a tohle a přitom to bylo akorát o tom ulití ze školy. Ani nevěděli, když se jich zeptali, co to je ozonová díra, neuměli vůbec odpovědět, tak to hned cenzurovali všechny tyhle ty rozhovory. To nic není, Moniko, tady zase poslankyně neví, co je to biomasa. Jo, takhle. No tak to už je zajímavý. Takže vážení a milí posluchači, po přestávce, kterou teďka si dáme, Monika se napije. A vysmrká. Mám alergii. Budeme takže pokračovat. Takže za 15 minutek jsme tady zpátky a těšíme se na vás. Tak vážení přátelé, jsme opět zpět. Dnešním hostem je Monika Piloni a vysíláním vás provází Soňa Zikmundová. Takže prosím. Takže ještě jednou, krásný večer. Dobrý večer. Tak, ještě tady mám, zapneme Moniku. Já bych jenom uvedl, že ta poslední písnička byla z filmu Cindy a k té na začátku poví Monika, takže prosím. Jo, tak já bych možná o tom řekla rovnou, asi když už to takhle Martin uvedl. Určitě, jo. Rozmázni to. Tak já to rozmáznu. Tak tu první písničku, co jste slyšeli po pauze, tak to zpíval Mauro Tumolo. A je to velice nadějný italský zpěvák, který, řekněme, se dostal přes začátky nějaký, už začíná být opravdu známý, měl právě na Slovensku tour v rámci té svého evropského tour, takže měl 4 koncerty na Slovensku a já jsem měla to štěstí právě 9. března tohoto zpěváka mít tam, kde jsem měla sraz s Italama vlastně, kteří žijí a pracují na Slovensku v rámci teda přednášky, co se týkalo teda ligy, Salviniho ligy, jak my tomu říkáme v projektu Lega nel Mondo, Liga ve světě. Takže a byl to den, kdy měl právě Matteo Salvini narozeniny, takže jsme tam přímým přenosu s přáteli, teda, kteří tam byli, gratulovali Matteovi Salvinimu a u Maura jsme objednali písničku jako náš dárek Matteovi Salvinimu. Dostal od nás písničku Alba Chiara, kterou mu zaspíval právě Mauro Tumolo. Ta Alba Chiara není teda z jeho repertoáru, samozřejmě to jeden ze zpěváků, zpívá jeden ze zpěváků, který ho má teda Matteo rád, ale tu, co jste slyšeli, tak to je přímo teda jedna z nejnovějších písniček přímo teda z Maurovy tvorby. Tak
jsem to teď na něj práskla tady, dobře. Ale bylo to velice příjemné teda. Ano, to je výborné. Já jenom k tomu dodám, že dřív v našich médiích, v rozhlase a tak dále, jsme slýchávali za minulého režimu mnohem víc italských zpěváků, než je tomu v současnosti. A když jsme u těch zpěváků, Moniko, někteří z nich chtěli udělat také turné po Ukrajině a tam mají opravdu velký problém zaspívat. Víš o tom něco? No samozřejmě, že o tom vím. Ještě předtím, než ti odpovím na tuhle druhou část otázky nebo tvého takový příspěvku, tak ono se slyší čím dál tím míň italský tvorby i v Itálii. Ano. Právě proto se taky padl návrh vyloženě v parlamentu na to, aby aspoň teda určitý procento teda v těch rádiích bylo zachováno přímo teda ty italské tvorby, to je tak jako ano. Mimo, protože opravdu to už jako nebylo slyšet vůbec nic. Uh-huh. Nicméně jedná se o dva vyvrhelé teďko tyhle, ty, co se týče Ukrajiny. Ano. Jelikož Albano Carisi, toho znáte z duelu Albano a Romina Power, ty zpívali hodně písniček spolu, takže Albano Carisi si dovolil zpívat v Rusku v Moskvě. A dokonce se líbí i Putinovi. Jo? Ježiš. Takže bohužel Albano Carisi teda na Ukrajinu nesmí a dokonce teda už není sám. Následuje ho Toto Cutugno, toho taky známe, a byl vlastně na Ukrajině, oba dva byli prohlášeni jako za nežádoucí osoby, kteří ohrožují národní bezpečnost státu. Tak to je opravdu zoufalé. Tak na Ukrajině už je možné úplně všechno. Ano. Pozor, ale oni to sebrali z Ameriky, že tam taky se říká, že můžete být, že jeden člověk může být nebezpečný pro celé Spojené státy, takže asi zřejmě to je taková móda. Takže. Oni mají na Ukrajině takovou knihu, která se jmenuje Mirotvorec a tam je skutečně, řekla bych, ta nejlepší společnost, takže může být vyznamenáním pro tyto umělce italské, že jsou skutečně v dobré společnosti. Ano, ano. Určitě. Jsou tam i někteří, samozřejmě i Češi, myslím, že právě pan senátor Doubrava. Jo, ten tam bude, no. A další, prostě všichni, kteří navštívili Krym, tak mají zaracha. Jo, to tam bude i Holík určitě. No, tak, tak. To bude určitě. Tak a my tady máme, protože druhá část je interaktivní, vážení a milí přátelé, můžete volat Monice, můžete sem volat do studia Kladno. Takže Martin, já to vzmu telefon. To. Tak, slyšíme se, Svobodné rádio. Dobrý den, Standa Pils, Český Budějovice. Zdravíme. Já bych chtěl pozdravit obě dámy, hlavně paní Pilony, protože já jsem zamilovaný do Itálie, opravdu, a jestli jsem tam služebně moc krát. A chtěl jsem se zeptat, mě tam strašně zarazilo, protože jsem tam byl poprvé, jsem tam služebně jezdil od roku 94 až, já nevím, 3 roky, jakoby kamionem. Tam všechny ty firmy prosperovaly. Když se vemu dálnice směr Miláno, anebo takhle, tak po těch, okolo těch dálnic byly firmy. Já už jsem teď skončil, ale před rokem nebo půl rokem jsem tam jezdil zase, jsem se tam nakvartíroval a tam těch firm je kopice mrtvej. Jo, prostě jsou to je v dezolátním stavu. Je to dneska ten, jak oni to dneska nazývají anglickým jménem. A jak je možný, že to takhle zemřelo tam? Na to vám určitě odpovím. Já si můžu chvilku, tak jsem chtěl se podělit s paní Pilony o tom, jestli mám stejný názor. Mě prostě ty lidi fascinovali v té jako většina, hlavně teda vesměs skoro všichni, takové jako by měli nadhledy, pracovitý. Když někdo řekne, že Ital nepracuje, tak by mu dal nejradši pár facek, protože to, co dělají Italové, neumí celý západ, jo, na západ pod nás. Takže, a ještě jednu věc, paní Pilony bude v Budějovicích českých. A já jsem to zase, když jako na mě prásknul. Ano? Vy jste to na mě prásknul už takhle brzo, jo? Já, no, pan,
pan Hampl tady byl ve čtvrtek a já budu mít stejně schůzku s určitýma lidma, kteří se tam toho taky zúčastnili, tak oni mi řeknou ten přesný termín. Oni to tam vyjmenovávali, kdy tam budete, no a já bych si vás rád poslechnul také naživo. No tak to jak přijedu, tak to budete moc určitě. Takže já teda nevím, jestli já vás blbě slyším, strašně slabě, jo. Slyšíte mě teď, když jsem se přiblížila, nebo je to furt slabý? Teď je to lepší, no. Jo, dobře, tak já budu tady opřená o mikrofon. Mi to nevadí. Já mě by zajímalo, z jakého důvodu, jestli to byla Berlusconi, jo, za zásluha, nebo koho to, kdo to takhle... Já vám to teď vysvětlím, to je výborná otázka, totiž co jste podal. To je důležitá věc a spousta lidí to opravdu neví. Jestli teda můžu, tak já začnu. No. Co se týče týhletý dekadence, dá se říct, kdy teda dřív třeba z pohledu kamioňáků, který teda jezdili speciálně do těch průmyslových zon, kde vykládali, nakládali zboží, tak jedna z věcí, která toto mnoho ovlivnila, byl nástup eura. Aha. Jedna věc důležitá, nástup eura, to znamená, s eurem nebyla už zaručená teda, jak se tomu říká česky, ta konkurence, konkurenceschopnost na trhu, jo. Takže samozřejmě firmy přestávaly vyrábět tolik věcí, nějakým způsobem krachovaly, neměly peníze na inovace, až teda zavírali úplně. Já vám ještě přeruším, ale víte co? Když jedete, když jsem jezdil po Belgii, tam jsem neviděl jednu mrtvou firmu. V Holandsku jednu mrtvou firmu. Ale tady mě zarazilo to množství. To musel být strašný propad. Byl to strašný propad, ano, určitě. A speciálně teda to začalo hlavně od toho roku 2011 padat vyloženě úplně takhle rychle po nástupu technické vlády, po tom, co teda odstranili Berlusconiho. To znamená, že potom jste tady měli celou dobu vládu, levičáckou vládu, teda italskou, která to úplně zazdila, která měla teda jako preference spíš teda ty nelegální migranty, než nějaký průmysl a ekonomiku země. Vůbec se o to nikdo nestaral. Takže máte tam několik těch souvislostí, dá se říct. Jsou tady následky a důsledky. A opravdu je to tragická záležitost, protože vlastně se vyšplhala za té bývalé vlády se vyšplhala i mladická nezaměstnanost v průměru celé Itálie na 43% asi. Já vím, to přímo souvislí právě s tím trhem pracovním. Co se týče pracovitosti lidí, ano, speciálně na severu a ve střední Itálii, ta pracovitost je opravdu hodně vysoká a vidíte tam opravdu i starý lidi, který nelenějí, neumějí odpočívat, neumějí si prostě vyhodit ty nohy, tak jako třeba bych udělala já i ve svém mladém věku pod 50, něco málo, že jo? Jo, ale oni furt rejou prostě v těch zahradách a všechno pracují, furt, a třeba víc prací si dávají, no aby přežili, že jo, dneska. Protože ty důchody nejsou nic moc. Protože já jsem si vydupal cestu za Neapol a teď jsem byl zvědavý, jak se to změnilo. Já když jsem přijel před Florencii a teď jsem koukal do mapy, navigace, teď já říkal, tady byl jeden tunel, jaký mám je s tunelem přes ty hory. A já jsem říkal, no pro Krista pána, oni tady vykutali za těch pár let díry, dvě další díry do skály. Jsem si říkal, no a co mi bude čekat, až přijedu. Ne, ta rozbitá dálnice, prdlajc, prostě kvalitní cesta, až do ty Neapole. Ta Neapole se taky změnila, jo. Tam býval takový ten takový volný život hrozně a tam to taky se změnilo. Prostě mě Itálie mě bavila vždycky a byl jsem tam šťastný člověk.
To jste byl zrovna v té Neapole, když tam nezapalovali ohýnky teda. No to, já jsem se zase pohyboval za Neapolí, jsem měl až ještě jižně za Neapol a byl jsem taky v industrí zóně, jo, tak, ale co vám chci říct, jednu ještě věc, a já bych pustil další telefon. Když jsem spal, když jsem v té kabině spal v Německu, v Belgii, to vůbec ani nemluvím o Belgii, jo, tak jsem měl strach. A představte si, že v té Itálii já jsem se cítil bezpečně, neměl jsem tam problém, akorát tam ty dovedové, co jako vypadají jako holky, ale jsou to kluci, tak ty otravovali, tak ty jsem tak slušně poslal do háje, ale pak jsem se jako zamknul ještě navíc dalším zámkem, protože jsem se bál, ale to bylo taky jediný, to byl takový kolorit Itálie. No, ale ten kolorit se kolikrát taková nevyplácí dneska, no. Jako no, mluvíme o štěstí. Tak vás moc zdravím a budoucí se potom to povídám. Takže my se uvidíme a uslyšíme teda v těch Českých Budějovicích určitě. Dobře, děkuju, naschledanou. Tak jo, děkujeme moc, mějte se naschledanou. No, když pán mluvil o Neapoli, tak já si vzpomínám, že lidé, kteří jezdili do těchto míst, tak si stěžovali, že se tam válí všude odpadky, že tam vázne právě to hospodářství s tím odpadovým materiálem. No to vázne. Že to bylo přímo strašné, že teda to tam i zapáchalo, takže prchali tady z těch míst. Neapol tím byla přímo teda jako proslulá. Hmm, no tak jako určitý věci se v té Neapoli nezmění, že jo, přece jenom tam jde o určitý typ lidí. Typ lidí možná, no. Hmm. Ale tak víte co, jako zase jsou tam prostě lidi, kteří tím trpějí, no. Jako to se nedá, ale bohužel je jich tam jako hodně, který vůbec mají ten svůj způsob chování takovej. Nevím, proč tam nechtějí. Pak jsou tam v tom ta kamora, která brání spousta věcem zase, že jo. Takže tam je ten, tato oblast vlastně je tím hodně, dá se říct, postižená. A známá. Jo, takže oni si tam opravdu nemůžou tak nějak jako všichni dělat asi, co chtějí. Tak takže máme tady další telefon, já ho vezmu. No. Hezký večer, Svobodné rádio, slyšíme se. Dobrý večer, Valenta Pavel. Zdraví. Dobrý večer. Dobrý večer. Moniku Piloni. Děkuji, dobře. Já nevím, jestli neposlouchal jsem úplně od začátku, ale zaznamenal jsem dneska zprávu, že v pátek 15.3. odpoledne švédský premiér Stefan Löfven měl tiskovou konferenci a na ní se vyjádřil k tomu teroristickému útoku v Novém Zélandu. A označil je jako útok, který je proti naší, jo, on to stáhl na Švédy, na naší otevřenou společnost a útok na demokracii. Jo. A zároveň tam začal to nebezpečí a to, co se domnívám, že se začne kopírovat do ostatních států, že řekl, že Švédsko stojí bok po boku s Novým Zélandem a během té tiskové konferenci zveřejnil výroční zprávu bezpečnostní služby za rok 2018, ve které se uvádí, že xenofobie, radikalismus a nacionalistické myšlenkové směry jsou ve společnosti na vzestupu a vybídl k větší potírání těchto směrů a označili je za nacionalistický extremismus a zvláště odvolával na nějakou skupinu, to tam nevím, že ve Švédsku tam mají nějakou bílou sílu a pravicová hnutí. No. A já jsem se teď chtěl paní Piloni zeptat, jestli reagoval někdo z italské vlády až tímto přemrštěným způsobem na ten novozelandský útok a jak to osobně vidí. A za druhý jsem se taky hodně těším, protože jsem z Jihočeských Vlastenců, tak se spolu podílíme na ty organizaci přednášky, která bude tady v Českých Budějovicích, tak jsem na to zvědavej moc. Děkuju moc krát a mějte se, naschledanou. Naschledanou. Tak děkuju za otázku. Co se týče toho Nového Zélandu, tak v tuto chvíli si nedovoluji ještě něco konkrétně analyzovat, jelikož těch informací přišlo několik
a jsou velmi rozporuplné, takže dokavať se nevyšetří pořádně a neobjasní, jak to vlastně bylo, tak se k tomu zatím vyjadřovat nebudu. Co se týče nějakému ostrému nebo vyloženě silnému vyjádření se ze strany Itálie, tak to opravdu nevím, to vás zklamu, protože opravdu teď jsem se od toho pátku musela věnovat spousta jiným věcem. Sice jsem teda zachytila, co se stalo, ale už jsem neměla možnost a čas vůbec nějak pátrat po tom, jak se k tomu někdo vyjádřil v Itálii, takže to se vám omlouvám, ale určitě, jakmile teda budu mít informace, které budou vyloženě opřené o fakta, důkazy a pravdu, tak o tom něco napíši, to vám mohu slíbit. Moniko, já se zeptám, nemáš takový pocit, jako kdyby tento útok byl téměř na zavolanou a pro koho se, nebo komu se hodí nejvíc? Řekla bych, že liberálům, aby mohli utahovat smyčky. No tak určitě toto jsou takové ty osobní pocity. Jelikož to není vůbec jasné, tak už potom samozřejmě vyčkáváte a vidíte, že něco není asi zřejmě standardně. Jo, je tam nějaká možnost, že by to bylo jinak, a proto opravdu ve svém nějakým tom, dá se říct, nebo v hlavě si to nějakým způsobem srovnávám a vyčkávám, až ten puzzle teda spadne, nebo až se utvoří celý ten obraz, abych se teda k tomu třeba nějakým způsobem vyjádřila, ale tím, že jsem opravdu měla ten den organizační záležitosti, večeře ligy, potom jsme jeli, že jo, na to Slovensko do toho volebního štábu, vrátili jsme se v neděli a teď jsem tady, tak jasně, bylo jako, toho hodně. Bylo toho hodně, po kouskách, malých přestávečkách, samozřejmě dávám si dokupy věci, já to dělám tak, že si většinou stahuju všechny možné odkazy, dávám si to do jedné složky, kterou si v klidu potom otevřu a začnu to porovnávat a začnu to ověřovat a eventuálně schánět lidi, který by tam třeba u toho mohli být a tak dále, a nebo mít tam nějaký přímý spojení, protože zase samozřejmě ne vše, co je psáno, je pravda. Dneska už na to musíme opravdu dávat pozor. Je to velice ošemetná záležitost, velice citlivá záležitost, takže bych nechtěla se k tomu vyjádřit nějak nepravdivě, nebo protože cokoliv bych teď řekla, tak to by byly akorát domněnky, ale nezakladaly by se na třeba na pravdě, že jo. Mě jenom zajímá v té souvislosti, že vlastně útok na demokracii, takže když máte správnou barvu pleti a jste ze správného etnika, případně jste ještě třeba z nějaké té země jako migrant, tak můžete znásilňovat, můžete krást, můžete dělat bordel, můžete ničit věci, protože to je vlastně vaše demokratické právo a je to zcela v pořádku. Ale tohle to je, Martine, trošku o něčem jiném, kdy ani my se k tomu nemůžeme relevantně vyjádřit, protože jasný, informace, které máme, jsou skutečně rozporuplné. Takže i my uvidíme, jak se celá ta kauza bude vyvíjet. Já to myslím v obecném pohledu, že jo, oni to takhle berou. Už jako mimo. Je otázka, jestli skutečně co za tohleto akcí všechno stojí, protože ty informace jsou různé, ale prostě jejich pohled je takovýhle, takže to jsou ty jejich zásady. Ano, my víme, že žijeme v Orwellistánu, kde lež je pravda, pravda je lež, válka je mír a mír je válka. Tak asi no, já si myslím, že Orwell ani to, co se děje dneska, že by mu ani ta jeho fantazie nestačila, jo, už prostě. Je to tak, no, skutečně tady. Je to tragické vyloženě, to přesahuje veškeré míry, veškerou fantazii. Ano, to už jsme skutečně v Matrixu. Tak Martine, ty tam máš ještě telefonát. Takže já ho vezmu a můžeme si popovídat s dalším posluchačem. Hezký večer, slyšíme se, Svobodné rádio. Dobrý večer, tady je Jana z Nejtku. Dobrý večer, pane. Zdravím, dobrý pane večer. Martine, vaši maminku, paní Soňu a paní host.
Radku. Mám takovou otázku. Asi tak před rokem v České televizi, kdy jsem ještě na ní koukala občas, tak běžel seriál Gomora. Bylo to z prostředí mafie a bylo to z prostředí, myslím, zrovna Neapole. Ano, chci se zeptat, jestli paní Pilony náhodou ten seriál neviděla, protože ono to bylo publikované jako, jak bych řekla, jako zdařilej seriál. A já jsem nikdy v Itálii nebyla, takže nedovedu posoudit, jestli to bylo ta ponurost a ty příběhy kriminality, jestli jsou skutečný, nebo to bylo nadsazený, tak jenom jako z tohohle pohledu se chci zeptat paní Pilone. Děkuji za otázku. Děkujeme za zavolání. Děkujeme. Naslyšenou. Děkuji. Tak co se týče seriálu Gomora, který byl natočený podle knížky jednoho člověka, který se jmenuje Saviano, který by si člověk myslel, že když teda napsal takovouhle knížku nebo takhle, on sebral materiály svým kolegům, všem těm různým investigativním novinářům, a sebral veškeré ty materiály, které teda všichni kolegové ho dali dohromady a dal to do knížky. Mm-hmm. Člověk by si myslel, že někdo, kdo chtěl publikovat něco takového, že to bude člověk vlastenec, člověk, který má rád své spoluobčany, který má rád justici jako takovou, spravedlnost bych řekla. No nicméně je to pán, který by nejradši přivezl do Itálie všechny migranty celého světa, který kritizuje Salviniho a vlastence ze své mansardy z New Yorku, kde je skovaný před tím, aby mu teda někdo neublížil z těch nakrknutých mafiánů. Jo. A dává rady. A dává rady a nadává a dehonestuje, když někdo chce bojovat proti nelegálnímu přistěhovalectví, proti nelegálnímu chování, proti kriminalitě. A to je paradox. Je to paradox, jo. Jako fakt jsem to musela říct, protože tím odpovídám i té milé paní, která nám zatelefonovala, že teda ano, skutečně příběhy jsou sebrané ze spisů, z houževnaté práce investigativních novinářů, samozřejmě teda i policie, různých složek policie, kterou tento pán si přivlastnil, dal to dokupy, udělal z toho knihu, která teda byla velice úspěšná, tím pádem se teda podle toho natočil film a natočil se dobře. No a pan Saviano v tuto chvíli zřejmě přemýšlí, jakým způsobem zítra zase dehonestovat pana Salviniho za to, že je moc vlastenec, že má velký cítění a peněz vydělal na filmu hodně. Zeptal bych se takhle, v té knížce je tam hodně velká umělecká licence, nebo to spíš jako je tak, jako taková nějaká realita, když přimouříme oči? Nebo no je to psáno jaká, podle skutečnosti. Nebo to byla jaká, nějaká fabula, což si něco přidal a podobně. No tak jako ty základy jsou tak jako pravdivý, samozřejmě potom jsou jistě některé případy, kde teda je nějaký to, kde ty lidi třeba zrovna odpikávají tresty nebo něco takového, takže samozřejmě tam se musí něco pozměnit, ale v jádře ta situace je taková, jaká je. Tak je to literární dílo, to znamená, že autor si tam samozřejmě něco přidá, ale ten základ je podle skutečnosti.
v skutečnosti. To musím říct, že je. No. A je paradox. Jako složil to dobře, no, ale bohužel jako... Je to sluníčkář prostě. Je, no, hodně velký. Je to hezký, no, takhle z toho New Yorku, z té mansardy, s tou svojí ochrankou, že jo, kritizovat ostatní, no. Jak se děje, to je jednoduché. Po každý, když odmítneme nějakou neziskovkovou loď, no, tak najednou čekám a tak se říkáme tak. A teď se podíváme na Facebook nebo se podíváme do novin, jestli co nám k tomu řekne Saviano. Mm-hmm. No a on se tam vždycky objeví, nesklame. Nesklame. A jak to vypadá teda s těmi neziskovkami, s těmi loděmi? Ty jsi to sledovala vždycky? No, já to sleduju furt. Tak pověs nám, co se děje ve Středozemním moři. No tak teď dostala konečně jakoby jedna neziskovková loď zase znova a další vyhrožovala, že teda vyjede, fakt se jí to o pár dní nějakým způsobem posunulo, no tak jako vyjíždí. Ano. Takže tam jedna vyjíždí prostě zase znova. Já no. jsem se dneska Ta předtím, ale tam to křižovala, že jo, jako bez úspěchu. Tak bez úspěchu. To je to, co jsem četla, jo. Jak marně hledala no, a nikde nikdo je po kšeftu. No, snažíme se o to. No, je to perfektní. Snažíme se o to. Nejde o to, že by někdo nechtěl někomu pomoct nebo někomu nechtěl přijmout, ale vemte si to, že ty lidi, kteří se dají do ruky těch pašeráků, tak to jsou oběti, které nevědí, jestli vůbec to přežijou, protože jim je to jedno, že jo. Těm pašerákům tam jde o to jenom, aby dostali peníze, za které nakoupí zbraně nebo drogy. A takže nějaké to vození přes moře tímto způsobem je vlastně napomáhání zločinu. Ano. Nicméně, že ty lidi vlastně oni je odtahnou s tím člunem někam, že jo, do určitý vzdálenosti, pak jim tam vemou motor a nechají tam na pospás. A... Jasně, nejde o lidi, jde o peníze. Ano. A lidi se hodí někomu na krk, ať se starej. Je to úplně jedno, jestli to přežijou nebo nepřežijou. No, samozřejmě. A tak je dobrá zpráva, že tam křižují zbytečně. Tak doufejme, že budou dál křižovat zbytečně. Nicméně ta libyjská hlídka dělá svoji práci, takže spousta lidiček, který vypluli, tak zase vzali zpátky. Moniko, já jsem se také doslechla, že v Itálii takové ty nelegální tábory, že jsou likvidovány a že ti obyvatelé nelegální jsou rozmisťováni do nějakých těch distančních center, které jsou právě určeny pro migranty. A to byly stanová městečka, tak byla srovnána ze zemí. Protože samozřejmě, že v těch místech kvetla kriminalita, ano, a tak dále, organizovaný zločin. Našli tam dokonce dlouhodobě hledané kriminálníky. Mhm. To jo, no, to určitě, jestliže to jsou takový ty jako favelas, řekněme, že co byly třeba v Kalábrii, byla jedna obrovská, tam bylo přes 3000 lidí, jo, takže to jako samozřejmě spousta sluníčkářů nemohlo přežít a vydejchat, když tam uviděli Salviniho, jak stojí u toho buldozeru. Ano. No nicméně, kdo má právo zde být, tak tomu samozřejmě je nabídnuté možnost žít tak jako člověk. No a ten, který teda to právo nemá, který je nelegálně, no tak jako musí se vrátit, odkud přijel. Přesně tak. Je tam prostě nelegálně. To je prostě, to platí ale pro všechny, teď to platí i pro nás. Mhm. Ano, zákony by se měly dodržovat. Ještě se tě zeptám, tam mělo dojít v Itálii také k nějakému sčítání cikánského obyvatelstva migrujícího. Jak dopadla tato kauza? Ta kauza proběhla tak, že všichni řekli, že jsme rasisti, xenofobové, potom jim došly teda jako další slova, někdo řekl, že jsme dokonce i ufouni, takže už jsme i jako na meziplanetární úrovni, což teda zase nemusí být vůbec jako špatný, tak si dělám srandu teda.
protože jinak to brát opravdu nejde. No, nevím, jak to dopadlo, protože to nedopadlo, protože přece nebudeme rasisti a nebudeme je přece sčítat, že jo? My si sčet, jako my si sčítat můžeme, ano, ale ano. Oni ne. Ano, oni mají privilegia a nemusí dodržovat zákony. Jo. Tady jsou zákony jenom tak, pro někoho. Přesně tak. Pro někoho jsou zákony nastavený tak, že má veškerá práva a někdo má zase veškeré povinnosti. Mm-hmm. No a toto všechno vlastně vychází z Bruselu. Mm. Tak já se vrátím k těm evropským volbám, které budou v květnu. Tady u nás budou 24., 25., nevím, jak je to u vás. 26. Takže vy to máte takhle posunuté. Tak já doufám, že Salvini a Lega, že získá dostatečný počet křesel poslaneckých, že bude mít velkou sílu, moc jim fandím a doufám, že se ty síly u vás tak nebudou drolit, jako tady u nás. No, já taky doufám. Samozřejmě mám vyřízený, včas jsem se šla pro jistotu na úřad podívat, jestli mám v pořádku svůj volební průkaz, protože my v Itálii máme volební průkaz, který máme u sebe a dokovat se nezaplní teda ty místa, které tam jsou určené pro ty razítka, který dostáváte, když se teda účastníte, tak potom vám vydají nový, že jo. Uh-huh. Ale co se třeba týče těch eurovoleb, tak se to musí samozřejmě zařizovat mnohem dřív, musí to být dopředu. To znamená, třeba já řeknu příklad, Italové třeba žijící a pracující v České republice, který budou chtít teda volit přes ambasádu tady v Čechách, tak měli čas si to zařídit do 7. března. Od 8. března už to prostě nejde. Mm-hmm. Jo, takže jsou určitý pravidla, co se týče eurovoleb, protože kdo není zapsaný do těch eurovoleb, ono to nějak, mě vysvětlovala paní na tom úřadě, že to nějak odesílá, jo, aby to bylo evidovaný, takže proto se to muselo zařídit dopředu a nejde to jako třeba co se týče komunálek, tak to stačí i ten den, když se člověk podívá, že nemá nebo nemůže najít volební průkaz, tak stačí i ten den v těch voleb, protože to je úřad otevřený, takže mu to vystaví nový, ale není to teda ty eurovolby, to je jiný, to se zařizuje mnohem dřív, teď už ten datum, ten limit už utekl. Jasně. A v komunálních volbách mohou volit i v podstatě migranti, kteří jsou v té dané oblasti legálně. Legálně. Ovlivnili nějakým způsobem volby třeba u vás? V Miláně třeba. Můžeme říct Miláno. Mhm. Tam určitě, protože tam zase záleží na tom, jakým způsobem je nastavené město, kdo to město spravuje, jaká strana, jaký starosta. V Miláně je to problém už dlouhodobý, je tam starosta zase patřící k členům bývalé liberální vlády, která teda se stará vyloženě o ty migranty, teda o Italii ne. Mají tam dokonce v radě ženu s hijábem, nebo s šátkem, takhle chci říct. Já teď nejsem si jistá teď, jak se tomu říká, ale každopádně je zahalená, teda má volný obličej, takhle to asi popíšu, nechtěla bych zase nějak se do toho zamotat, jo? Protože tam se zase to hodně rozlišuje. Takže je tam, nehledě na to, že je to sestra, nebo její bratr a její příbuzný jsou evidentní členové Fratelli Musulmani, těch muslimských bratří, kteří jsou v státech různých i dokonce zakázaný. Ano, samozřejmě. Jo, takže si to umíte představit, jako co to je za administraci města, kde většině teda probíhají manifestace a všechny možné demonstrace za
práva pro tyto nové Itálii, jo. A tam opravdu asi zřejmě došlo k ovlivnění hodně, protože vlastně tato bývalá proimigrantská strana, která byla teda jako v bývalé vládě, Partito Democratico, demokratická strana. Tam byl Renzi, myslím. Ano, přesně tak. Jemu nedávno zatkli rodiče, ale pak je zase pustili. Ano. Nicméně oni už tak nějak své voliče pomalu ani nemají. Jo? Dokonce podvádí i třeba v primárkách vyloženě svý strany. To bylo ale úplně šílený. Oni si volili novýho, že jo, předsedu, protože po určitým letech, období jsou vlastně, probíhají volby jako vnitřní, že jo, těch stran. Ano. Takže oni vyhlásili, a to právě se dostanu k tomu dál, že mohou přijít volit. Od 16 let kdokoliv od 16 let, imigranti, i... Tam nejsou celostátní zákony, které určují, že od 18 let, kde je pronajatost. Na těch vnitřních volbách de Partito Democratico mohli volit migranti, mohli volit prostě všichni, kteří nemůžou volit v parlamentních volbách. Že? Ano. S tím, že to nebyly ani tak jako volby, jako spíš jako sbírka peněz, protože v této straně, když jdete volit, tak nesete 2 eura. Mm-hmm. Vy za to platíte. Jo? Takže oni nám tam prohlásili, že tentokrát přišlo volit 1 000 000, asi 300 tisíc nebo skoro 400 tisíc osob, jo, podle těch 2 R, že jo, takže si to můžeme spočítat krát 2, kolik těch eur vydělali. Ale pozor, jsou tady důkazy, že oni vlastně nechali volit jednu osobu třeba 10x, 20x, 30x, jo, vyloženě podvody, aby ukázali prostě, že tam jsou, že jich je přes 1 000 000 a nakonec si dohromady volilo možná celý Itálie nějaké 40 tisíc, když to tak spočítáme, plus minus, jo, aby neukázali, jako, že jich je málo. Bylo to sfalšované. No a pro ně právě jsou důležitý tyhle ty migranti, jo, protože oni jinak už fakt jako nemají voliče, jo. Ano. Takže je to sfalšovaný, no krásný video je, to jsem si skovala právě jedný jakoby dívky, která teda chodí se skrytou kamerou, nemá teda volební lístek, tak vždycky řekne, že ho ztratila, zapomněla, oni řekli, to nevadí, no tak můžeš volit, ukaž teda v občanku máš, že jo, jenomže v té občance není napsaný trvalý pobyt, jako když třeba někdo změní, tak nemění tu občanku, tak do teďka teda, co ona měla tu papírovou ještě, ano, že jo? Ano, papírovou, no, viděla jsem ji. No, takže ona řekla, ne, hele, já bydlím tady, já nevím, řekla na ulici za rohem, jo, dobrý, takhle, takže můžeš volit, tak odvolila, všechno je natočený, šla dál, šla do dalšího volebního sálu, jo, a takhle volila prostě v různých ulicích, vždycky řekla, že patří někde k tý, tam, kde, že bydlí někde tam poblíž, že jo, a 11x bylo natočený, že teda tam dala ty 2 eura, krát 11, že jo, a vždycky ji nechali odvolit. Ano. Jo, to znamená, spousta dalších lidí se ozývalo, že to schválně pro recesi zkusili, že tam obě, jako ty 2 eura nebo 6 euro třeba, že to teda obětovali, takže to jsou podvodníci prostě. Ano. Přesně tak. Vyloženě. A teď si zvolili za předsedu trestně stíhaného představitele, který je vyšetřován pro mafia kapitály, jo. Jako korupce a různý styky z nepřístojnosti a tak dále. Jo, a oni si ho zvolili prostě ze svého předsedu. To je neskutečný. No, to je neskutečný, skutečně. A je to podvod a tady by měly být asi celostátně nastavený parametry. Takže vidíte jako sami, že i oni mohou ovlivnit spousta věcí. To znamená, že teda za prvé
jim někdo ty 2 eura dá, že jo, no, to jistě, prostě nějaký, který chce vyhrát, třeba obětuje 100 euro, no, že jo, politik, korupce. A má z toho prostě 100 děleno 2, kolik má voličů, jakoby, že jo, korupce. Samozřejmě. A to dělali jako i třeba předtím, když měli chodit k volbám, tak rozdávali těstoviny a něco všechno. Mm-hmm. No nicméně potom se stane to, že najednou vidíte, že je tam radní prostě, která má ten muslimský šátek, má muslimský šátek a ještě ke všemu je rodina napojená na muslimské bratry, no tak to je opravdu jako od vás. Mm-hmm. A v Itálii není muslimské bratrstvo zakázané? To mělo by být, že jo. Třeba v Egyptě je? Je, no. Tak je potřeba víc času na to, aby se tam udělal pořádek. Protože tohle to je, jak říkají Italové, ale zase, bordel. No, ale zase na druhou stranu, jo, jako lidi si musí uvědomit opravdu, jak volej. To není jako, že se jim zrovna nechce, protože třeba svítí sluníčko, pojedou raději se vykoupat, nebo tohle, teď je to je to přímo ovlivňuje po celý další život a celý to volební období, jo, jako to opravdu by měla nějakým způsobem se znova vrátit nějaká zodpovědnost v tomto, protože to není jako, že tam zvolíte někoho, kdo bude prostě třeba brát nějaký větší peníze, bude říkat, že je nějaký radní nebo starosta nebo politik, jo. Jako to jsou lidi, kteří musí pracovat pro nás. Tady nějaká národní hrdost a vlastenectví v podstatě se odsunulo někam na nějakou zadní příčku hodnot a na prvním místě jsou prachy a to je vlastně to zlatý tele. A hrozně velká pohodlnost. Ano. A já bych řekla, že to je už degenerace ano, přímo. Je to nebezpečný, jak se to celý vyvinulo, protože jsou věci, které bychom třeba mohli ovlivnit, ale my zahodíme tu možnost. Je to skutečně, je to smutné. A asi bych nikdy neřekla, že tímto směrem se budeme odebírat. Já jsem si vždycky myslela, že generace, které přijdou po nás, že budou lepší, že budou skutečně, že napraví to, kde jsme udělali my třeba chyby. Ale bohužel vypadá to, že naopak, že se řítí do takové propasti, kdy ještě my se snažíme je nějakým způsobem zadržovat, aby tam skutečně nehupli naraz. No. A aby trošku ta normálnost tady byla ještě zachovaná. Já doufám, že budeme mít dostatek sil ty lidi mladí nějak aspoň trošku ovlivnit. Hlavně, ať si lidi dají pozor, co se učí děti ve školách, protože tam to všechno začíná. Ano. Opravdu nenechávat to náhodě, kontrolovat, nechávat si říkat, jaký tam je učivo a ty různý projekty a tak dále a odvolávat se proti nějakému učivu, které by mělo zavádět nějaké nekalé praktiky. A jako opravdu je to nebezpečné. Vy jste to sami viděli, kdo volil ty rádoby straničky, který jako třeba, já nevím, na Slovensku teď Čaputová, že jo? Ona je Soros, potřeba se podívat ještě na LGBT a genderismus různé. Takové zvrhlosti. Zvrhlosti prostě. To byly všechny mladí lidi, jo? To jsme se ptali, tak to byly všechny lidi, kteří to měli vyloženě nařízený podle prostě nějakých těch měřítek, už to měli všechno naučený, jo? A už to jelo. Ale na druhou stranu jsou tady také lidé, kteří volí různé pidi alternativní strany, které se do toho parlamentu nedostanou, protože třeba ta SPD se jim v některém ohledu nelíbí trošku, tak si myslí, že to je vlastně něco jako souboj mezi Spartou a Sláví. Je skutečně potřeba myslet rozumně, podpořit SPD, protože když budete volit ty pidi straničky, tak se nastane taková situace, že de facto se tam ty pěti straničky ani jedna nedostane a všechno to spadne těm velkým mainstreamovým stranám. Takže vlastně de facto tím tou volbou těch pěti straniček řeknete, že vlastně s tím systémem jste spokojeni a to též platí i když se rozhodnete, že nepůjdete k volbám vůbec. Tak
Vlastně to je taky volba těch velkých stran. Ano, člověk má se postavit k volbám a zvláště těmto tak strašně důležitým pragmaticky říct si, kde ten jeho hlas se nejlépe zúročí. Tak. Ještě bych řekl jednu věc, to není o tom, že bychom někomu říkali, koho má volit. Volte si, koho chcete, ale když uděláte tu věc, kterou vám doporučíme, tak si prosím nestěžujte příště. Neříkejte, a ono se to spokazilo a takovýhle, a jak je to možný? Jo? Bohužel. Takže Moniko, čekají nás eurovolby. Ano, řekla bych teda ještě jednu takovou dobrou zprávu. Týká se to teda zase té nelegální migrace, že opět máme zde vyčísleno, že za prvé teda je přibližně o 95% menší ten příliv těch migrantů a dokonce dneska teda mám tady číslo, teď jsem se podívala na ministerstvo vnitra, od 1. ledna 2019 do dneška je v Itálii 348 migrantů nelegálně přes moře. V roce 2018 jich bylo za stejné období 6161 a v roce 2017 16238. Jo, a dokonce dneska, už to máme, tady mám dokonce ty čísla přesně, takže oproti stejnému období v roce 2017 je to o 97,86% méně, vůči roku 2018 je to o 94,35% méně. Není to jenom o tomto, dokonce počet deportovaných dnes je vyšší než těch, který přijeli. Mm-hmm. To jsem chtěla říct, protože to opravdu do dneška nebylo. Mm-hmm. To za minulých období vlád a to v žádném případě deportovaní nepřesahovali ty, který přijeli. A to je skutečně práce Matteo Salviniho a Legy. A chtěli byste vědět, když už to tady mám před sebou, tu tabulku, kolik těch nelegálních migrantů, odkud přicházejí, tak dejme tomu na prvním místě jsou uprchlíci z války z Tunisu. Je jich 67. Ano, tam se strašně válčí. Ano. Pak máme 57 lidí z Bangladéše, které opravdu jsou hned vedle, že jo? Máme tady dalších 48 uprchlíků z nelítostné války v Alžíru. No, pak máme 38 z Iráku, 25 ze Somálska, 22 z Iránu, 19 ze Senegalu, 18 z Guiney, 11 z Eritreji, 10 z Egypta a další namíchaný státy různý 33 osob. Dohromady teda těch 348. V Egyptě se taky určitě strašně válčí, že? No. Tam už nejsou žádný města, tam padají ty atomové bomby, že? Tak. No, jako opravdu ten Tunis a Alžír, to je jako opravdu panoptikum. Já říkám, tam se strašně bojuje, všichni turisti vám to potvrdí. Ne? No, ale jenom abyste věděli, proč teda je nejvíc těch Tunisanů, zase to je prostě daný amnestii, jo. Mm-hmm. Je to dokázaný, že opravdu tyhle ty amnestovaný, ty teda nepřijíždí, že jo, na těch lodích z Libie, ale rovnou teda z toho Tunisu na vysokorychlostních člunech. Ano. Opravdu za to platí hodně velký peníze. Je to